Radek Nesvačil, vítězem kategorie 4 přeží v rámci dalšího pokračování, tlumačovského pokračování zimního ajzeckého poháru. Vynechával jste Hradíško, vynechával Slatiňany až Tlumačov. Proč? Tak není to úplně naše disciplína, halový závody. A Tlumačov jsme si brali, že to máme relativně blízko. A kolega z naší stáje, syn majitele, tady sportoval se dvouma jedničkama, tak jsme vytáhli čtec přeží. Trasa prvního a druhého kola, jak vám hodně vyhovovala, kde byly její úskalí? Tak já si myslím, že to postavil Jarek Petřík velice plynulý. Bylo tam spoustu úskalí, z dvojky do trojky na oxer, tak se člověk musel dávat pozor, u stěny byly další kužely, ze čtyřky do pětky, zase na stěně byla další kombinace, takže člověk musel být furt pozoru, ale pro koně to bylo plynulý, krásný. První kolo bezchybné ve skvělém čase, náskok ale necelých 5 sekund před Petrem Vlašicem, to znamená do jedné chyby, jak se vždy říká, byl trošku tlak nebo ne? Ne, říkám, my jsme si to přijeli užít, aby jsme byli spokojenými koně a jak to dopadne, tak to dopadne. Ve druhém kole nakonec jedna chyba. Jo, tak to starý pardál si asi udělal něco pro radost. Dnes tady Tlumačov máme za sebou, čeká nás Brno a následně potom finálové Kralovice. Je to výzva startovat ve finálové soutěži, která se pojede 19. března. Tak teďka máme v plánu jet do Brna s jednou z přežím, ze čtyřkou ne, a Kralovice to je s otazníkem, uvidíme. Držíme palce. Děkuji.